Čau. Ahoj. Ale ještě to ne. Spal jsi? Jo, jo. Já jsem dojel, já nevím, 50 metrů od toho základu jsem byl. A tam nic nebylo, tyjo, tam, tak jsem tam ležel vedle silnice, nebo vedle cesty takový. A... Jo. Ale dobrý, jo. Jedu do kavečer na snídaní. Jasné. Dej si něco pořádného. Bojuj, bojuj, už to máš kousek. No. Večer se uvidíme. Jo, doufám. Těším se. Ahoj. Ahoj. Naleze ti to brodění už krkem? Ne, jsme se člověk osvěží trochu. Co krk? No teď jak to není, tak po těch drncákách tak to je lepší, no, po silnici, ale motám se trochu, no. A co se ti honí hlavou, když musíš jít za snakou? Nic, to je vygumováno. Takový, že já už to bude končit. Nevím, jestli zaplať pánbu, nebo bohužel. Tak čau. Tak zatím. Čau. Co se nejvíc těšíš teďka? Na rodinu. Na středu ráno, až přijdu domů. Kdo na tebe čeká? Manželka a děti. To je pro mě vždycky nejhorší, jako odjet na ty míle a pak se jel zničím domů. Poděkování někomu? No tak určitě manželce, že mi tohle to toleruje, i když už tam trošku zoubky skřípaly, tak jakoby se hře za podporu mamce a babička. Se to ještě ani neuvědomuje, že už je konec, viď? Možná. Jo, to už jo.